Davide, 2-0, co k tomu říct, jaký to byl zápas? Tak těžký, první půle nebyla z naší strany ideální a Sparta měla mírnou územní převahu, i když měla asi jenom jednu šanci, my taky, takže jsme si řekli, že musíme druhou půli přidat a dali jsme gól Honza Holenda, to i s přispěním teče trefil a pak jsme dali ještě druhý gól ze standardky a to nás uklidnilo, hráli jsme pak dobře kombinačně a Spartu jsme do nějaký, myslím až na jednu šanci Pavla Kadeřábka, tak jsme do žádný velký šance nepustili, takže jsme hlavně s druhým polčasem jsme velmi spokojení a celkově s výsledkem super. Ten první poločas nás hodně zatlačili? Tak hodně, vlítli na nás a my jsme to věděli, bohužel jsme neudrželi moc balón a Sparta byla lepší, druhou půli bych řekl, že jsme byli lepší my, dali jsme dva góly a zápas jsme kontrolovali. Jak jsi zužil atmosféru, když jsme slyšeli pokřik? Tak pokřik tradiční a už jsem si na to zvykl, jsem rád, že jsme konečně do třetice tady vyhráli a přiblížili jsme se prvnímu místu. A ta atmosféra, tam ten pokřik, co na tebe mají spartianský fanoušci, tak teď jsme slyšeli z kabiny. Tak kluci se mě všetně dobírali, tak mi to dali ještě jednu sežrat, to, co bylo vlastně celý zápas a trošku jsme se tomu zasmáli, takže jsme všichni spokojení. A titul už je hodně blízko, dá se to ztratit ještě? Ztratit se to samozřejmě dá, dokud je teoretická šance, tak my určitě nic nepodceníme a Sparta určitě, nebo já si myslím, že poslední tři kola vyhraje, takže my musíme jednou minimálně zvítězit taky. Tak sladký, neřekl bych, že to je nějaký zadosti učinění, to určitě ne, ale jsme samozřejmě šťastní, protože to byl zápas prvního s druhým a my jsme odskočili na 6 bodů, plus máme lepší vzájemný zápas, takže je to teď hodně blízko, ale jak říkám, dokud bude jenom teoretická šance, že by nás mohl někdo předskočit, tak určitě nepovolíme a budeme to chtít rozhodnout co nejdřív. Ani nevím, ale spustilo se to, asi Horvě, možná je to možný, a pak se přidali všichni a já jsem se taky přidal, že jsem hovado. Vy jste říkali, že chcete vyhrát, že se nejdete jim bránit nebo tak, ale čekal jste, že byste si odsud mohli odvíct vítězství do no? Tak kdybych nečekal, tak by byl asi špatný kapitán. My jsme chtěli určitě, protože jsme viděli už z evropských pohárů, že něco hajete hodně špatný a hráli jsme prostě, i když první půli ne až tak dobře, tak celkově jsme chtěli hrát na vítězství a druhou půli jsme naši kvalitu ukázali, Sparta to musela otevřít a druhá půle byla z naší strany výborná, fantastická. No. 2-0 sladký vítězství. Myslím si, že to je velmi sladký vítězství. My jsme sem s ním přijeli, že chceme vyhrát. To se nám podařilo a takže to znamená sladký vítězství. Vítězný gol proti Spartě, můžeš ho popsat? Popsat. Měl jsem tam při něm štěstí, kdy tam jeden z bránících hráčů to tečoval a brankář Štěch na to už nedošel. Ten první poločas nás zatlačili hodně. Tak řekl bych, že ten první polčas my jsme prostě nehráli to, co jsme chtěli, nechali jsme se od Sparty zatlačit, museli jsme si po polčase něco říct, když jsme změnili trošičku taktiku, možná i nasazení a myslím si, že se v tom utkání to projevilo. Máme 6 bodů zase náskok, myslíš, že se to dá ještě ztratit? No, všechno se dá ztratit samozřejmě, ale já doufám, že teď už to máme prostě v našich rukách a už to nepustíme. Jak jsi zužil atmosféru a byli slyšet na hřišti i naši fanoušci plzeňský? Samozřejmě, že byli slyšet a já si myslím, že kvůli takovýmhle prostě utkáním se ten fotbal hraje, kdy přijde plný stadion a ten fotbal má úplně jiný náboj, než když se to hraje před 500 lidma, je to úplně svěný.